Takže čau lidi, já jsem Hannes, tentokrát jsem tu sám, tohle je informační video a natáčím to kvůli tomu, jak jsme vlastně měli mít teďka o víkendu ten let's play, nějak se to zvrtlo, vůbec nevíme, co se stalo. Jestli jsem blbě slyšet, tak si prosím zesilte zvuk, nevíme, čím to je, budeme se to snažit spravit a to je asi, vlastně to bude krátká informačka a když tak to možná střihnu, jestli mi sem někdo vběhne, což pochybuju, no, jak jich tam. Omlouvám se za střih, teďka, omlouvám se za střih, furt někdo tady, se mi sem někdo dostal a nevím, kde jsem skončil. No tak prostě, že vlastně teďka se omlouváme, nějak nám to blbne, a ten zvuk si zesilte a budeme se to snažit opravit a já teda zkusím natočit ještě něco z toho a z Minecraftu, nějaký ten single player let's play a bude to. Tak jo, tak se mějte a čau, snad se uvidíme u let's play. Čau.